Honkově ulici vyrůstá moderní budova odlehčovací služby. Stavební firma Štrabak zahájila demoliční a přípravné fáze na konci května. Na začátku září byla zahájena samotná stavba symbolickým poklepáním na základní stavební kámen vedením města. Zde v Honkově ulici má vzniknout 35 lůžek a na tom lůžku se vystřídá průměrně nějakých, řekněme, 8 až 10 lidí během roku, takže ono to bude sloužit, řekněme, stovkám lidí v jednom roce. Nová budova odlehčovací služby má vyrůst do roku 2021. Město vyjde na zhruba 115 milionů 700 tisíc korun, včetně DPH. Odlehčovací služba si myslím, že je velice významná pro naše občany, že jim moc pomůže. A já jako ekonomická náměstkyně se soustředím na to financování této akce a samozřejmě na schánění dotací. Rýsují se tady drobné problémy, ale ty vyřešíme při jednání s Ministerstvem práce a sociálních věcí, teda doufám. Plánujeme, že bychom do konce roku měli mít stavbu pod střechou, to znamená, veškeré podlaží by měly být hotové a nahoře na střeše, která je v tuto chvíli plochá samozřejmě, by měla být instalovaná hydroizolační vrstva, tak aby byl objekt zabezpečený. Zastupitelé města také rozhodli o provozovateli této připravované služby. Bude jim nově zřízená organizace města, takzvaný zapsaný ústav. My se té odlehčovací službě i v Hradci v současné době věnujeme. My jsme v posledním roce zvýšili tu kapacitu o 70%, ale stále nám chybí nějaká skutečně dobrá budova a to si slibujeme právě od Honkovy ulice.